jste čuráci, ty vole. Právě tak, aby to bylo rychlý. Potom není možná 2 prsty, jako já jednou a tu druhou. Tak víče mám, ještě jsem nepil, vole. Něžnej. Do špitálu můžeš i ožrale jet. Ale z něj ne, ale fakt jako. Nesmíš nic provést. To ticho, dramaticky. To něco znamená, běž něco pustit. No to pustíte mi. Ty debile, vole, ježišmarja. To jsou čuráci, ty vole. To není možný, ty